Ještě jednou hezké odpoledne. Vítejte u webináře, který se jmenuje Skvělý manažer existuje. A ten webinář je zaměřen na to, abychom se společně podívali, jakých 6 dovedností manažeři ovládají, aby mohli být skvělými manažery a případně, jak tyhle věci vylepšovat, jak na nich pracovat sám se sebou anebo i s ostatními. Pro ty z vás, co se ještě neznáme, moje jméno je Vítěz Žalud a mám za sebou více jak 15letou manažerskou praxi. Převážně jsem se pohyboval v technologických firmách, kde jsem řídil týmy o různých velikostech, od 5 do 25 lidí. A v tým testu se specializuju především na agilní řízení a transformace týmů a firem. Snažím se podporovat týmy a firmy v něčem, kdy dochází k nějaký změně a procházíme společně. Vždycky se ukazuje, že klíčem k těm změnám jsou lidi, jsou ti šéfové a ti ostatní členové toho týmu a tam na tom spolu pracujeme. Petr, já a všichni ostatní jsme z firmy TeamTest a dlouhodobě se zaměřujeme na manažerské řemeslo a rozvíjíme osobní leadership a pomáháme týmy nějak restartovat. Hodně se věnujeme právě práci v zážitkových činnostech, kde týmům umožňujeme prožívat situace, které, jak se říkalo dřív, těžko na cvičišti, lehko na bojišti, tak umožňujeme těm týmům projít si některé situace a naučit se s nima pracovat, s nima reagovat. Tak to je to, restartujeme týmy. Samozřejmě se věnujeme i takým těm tradičním manažerským dovednostem, jak vlastně já jako manažer mám vést svůj tým a společně s tím týmem dosahovat skvělých výsledků. A o tom bude vlastně dnešní naše setkání. Co nás čeká? Viděli jste to v pozvánce, já to rychle zopakuju. Čeká nás 6 bodů, co dělá skvělý manažer. Především pracuje na tom, aby fungovaly vztahy mezi lidmi. Ukážeme si, co jsou k tomu ty věci, co se s tím dá dělat. Manažer taky by měl vědět, čeho chce se svým týmem dosáhnout. A měl by znát cestu, která k tomu cíli vede. Nemusí ji znát detailně, ale měl by mít nějaký základní itinerář té cesty. A aby se mu po té cestě šlo dobře, tak ten manažer umí vtáhnout svoje lidi. Umí zařídit, že celá ta skupina těch členů jeho týmu společně pracuje na tom jednom společném výsledku. K tomu, aby se mu to dařilo, tak taky manažer potřebuje občas pustit zodpovědnost ze svých rukou a předat ji dál k těm svým lidem. A tím podporuje to vtahování. No a skvělý manažer dělá ještě jednu důležitou věc a to je, že se zajímá o své lidi. A když se podíváte tady to, co tady vytvořily ty písmenka na tom slajdu, tak vidíte takovou šipku, která vede k něčemu, co manažera čeká, když tohle bude dělat dobře, a to něco je úspěch. Úspěch manažera a úspěch toho týmu. Teď to možná znělo jako z nějaký odborný příručky pro vedení managementu. To samozřejmě víme všichni, že ta teorie je šedivá a zelený je strom života. Takže se na to pojďme podívat, co vlastně prakticky tyhle ty věty znamenají. A když používám slovo prakticky, tak ho myslím opravdu vážně, protože v tým testu se snažíme, aby věci, které manažery učíme, byly opravdu oskoušené v praxi. Zkoušíme sami na sobě, zkoušíme na našich klientech a tím nechci říct, že jsou to pokusní králíci, ale vidíme, co těm klientům funguje a co jim nefunguje a bereme si z toho zpátky nějakou zpětnou vazbu a neustále vylepšujeme ty myšlenky, jak to dělat. Jednou z těch věcí, na který jsme pracovali v uplynulém roce a o který Petr měl v listopadu krásný webinář, byl výzkum management v Čechách. A v tomhle výzkumu jsme se ptali velkého množství manažerů, co vlastně je podstatou jejich práce a jakým způsobem se jim daří zařizovat, že dosahují se svými týmy výsledky. A ta klíčová odpověď, která z toho vylezala, bylo, že
je základem toho všeho dobře vybudovat vztahy. A těmi vztahy se tady nemyslí jenom vztah dvou lidí, kteří spolu třeba rádi tráví volný čas, anebo spolu jdou na večeři, ale ty vztahy jsou vlastně úplně všude ve všem, co v práci děláme. Tady na tom obrázku vidíte, že tam uprostřed to kolečko, to jste vy, každý jeden z vás. A to kolečko s těmi šipkami okolo je váš tým, vaše vedení a jsou nějaké výsledky. A všechno to je neustále provázáno nějakými vztahy. Někdo s někým nějak interaguje a tam je vztah. A budování těch vztahů je vlastně klíčem k tomu, aby věci fungovaly dobře. Pokud některá z těch šipek je rozbitá, tak to kolečko se netočí. Je šišatý nebo možná i hranatý a pak je hrozná dřina s ním pohybovat správným směrem. Takže proto o těch vztazích hodně mluvíme. A jedna z věcí, která není na první pohled viditelná, je budování vztahů sami se sebou. Já jako manažer si potřebuju být vědom sám sebe, čili sebevědom. A není to namachrovaný sebevědomí ve smyslu, že jsem strašný borec manažer, ale je to opravdu uvědomování si toho, kdo jsem, jak třeba stojím, jakým způsobem gestikuluju, jak mluvím tělem ke svým lidem. Takže v tom, co dělám jako se svým tělem a v jakýho mám kondici, jestli jsem schopen zvládat stresové situace dobře nebo špatně. To všechno jsou vlastnosti, které si potřebuju jako manažer uvědomit. A další věc, kterou tam potřebuju vidět, je moje řeč, moje slova. To, co říkám, má nějaký dopad na ty vztahy a pokud jsem lehkovážný ve volení slov, tak se mi snadno může stát, že ta slova dopadnou špatným způsobem tam, kam neměla a mohou ty vztahy zase kazit. Tím neříkám nemluvte, tím neříkám mluvte jak politici v záhadách a v kličkách, ale uvědomujte si, jaká slova ve skutečnosti jako manažeři používáme. Já tady mám takový jeden příklad, říkal jsem, že to bude o trošku praktických věcech. Měli jsme na kurzu jednu manažerku, s kterou jsme se bavili o tom, jak spolupracuje se svým šéfem a se svým týmem. A ona používala slova jako musím si ukrást čas, musím propašovat nějaká témata na schůzku. A vlastně celé to znělo jako, že ona pracuje v obrovské ilegalitě. A my jsme se jí na to doptávali, co to vlastně znamená. A ona říkala, že to tak vlastně je, že když chce dělat nějaké věci trochu jinak, takže ve skutečnosti je to opravdu trošku jako diverzní činnost. A jí se díky tomu nepracovalo úplně jako dobře, když v tomhle světě žila. A začala pracovat na tom, aby pomocí těch slov ten svět trochu měnila a nějak se jí to začalo dařit. No a třetí místo, kde sami se sebou byste měli udržovat nějaký vztah, nebo bychom měli všichni, někoho nějak vedeme, tak je ten záměr, to, kam vlastně směřuje moje práce, to, k čemu se snažím svůj tým dovést. Když v tomhle vztahu budu férovej, když k tomu cíli budu mít jasno a budu tomu věřit a budu tím osloven, tak to bude navenek velice dobře viditelný a zase se mi spousta věcí bude dělat o trošičku lépe. Takže první, s kým je třeba budovat vztah, jsem já se sebou. Tahle věta, cokoliv chceš dosáhnout, nejdřív utvoř vztahy a pak jdi na další krok, je věta, kterou citujeme právě z toho výzkumu, který jsem před chvílí zmiňoval. Takhle ta věta zazněla od jednoho z těch respondentů a nám se moc líbila, protože ona opravdu vystihuje to, že když vybuduju tu síť, tak potom můžu fungovat mnohem lépe. Co bych si měl při tom budování té sítě uvědomit? Měl bych přijmout fakt, že každý je jiný. Já jsem jiný, Petr je jiný, tady co vás vidím, Jarda, Vláďa, Zuzka, kdokoliv další, jste každý nějakým způsobem unikátní a
to je naprosto v pořádku. Důležitý je tohle si uvědomit a smířit se s tím, že to tak prostě je. A naopak nebýt z toho zničený, ale přijmout to jako výhodu. Taky je dobrý s tím propojit to, že nemůžeme od sebe oddělovat práci a osobní život. V principu to moc nejde, protože ukázal nám to teď i ten uplynulý čas. Vlastně všichni jsme se ocitli v nějaký složitý životní situaci. My, co máme malé děti, tak jsme se potřebovali vypořádat s tím, že děti zůstaly doma a my jsme u toho ještě museli pracovat. Někdo, kdo ty děti ještě nemá, tak zase prožíval třeba frustraci z toho, že nemá dostatek sociálních podnětů zvenku a celý tohleto nějak ovlivňuje ten náš pracovní výkon. Takže tímhletím způsobem je potřeba se na to dívat, že něco se odehrává u někoho doma, u mě doma a má to na něco vliv. Takže zase je dobrý v těch vztazích tyhle věci vidět a rozumět jim. No a ta poslední věta tady je, že uznejte, že vaše pravda nemusí být pravda pro všechny. To je teď hodně akcentovaná, především v diskuzích o tom, jestli očkovat ano, očkovat ne a tak dále. Je naprosto v pořádku, že lidi mají rozdílný názor. To je úplně normální. A především v těch pracovních vztazích je dobrý pracovat s tím, že i ta druhá strana, s kterou mluvím, ve svém úhlu pohledu může mít pravdu. Tady je ten úkol obtížný pro nás jakoby najít ten balans toho, že někdy zatím vzadu je třeba nechuť tu práci udělat nebo něco takového. Ale dívat se na to, že tak, jak ten člověk vnímá tu realitu, tak to v jeho světě je pro ty vztahy velice, velice důležité. No, aby nám to dobře fungovalo, abychom tyhle věci mohli uznávat a abychom do nich mohli vstupovat férově, tak potřebujeme našim lidem věnovat pozornost. A abychom jim tu pozornost jako šéfové mohli, tak si na ně musíme najít čas. Musíme si najít čas a prostor na to, abychom se s nima zastavili a abychom jim naslouchali. Abychom opravdu slyšeli to, co nám ty lidi říkají. A potom taky mluvili nahlas o tom, co vidíme my, co v té naší realitě, v tom pohledu Víti Žaluda na něco, je vidět. Protože já vidím jenom jednu stranu toho problému. Ten člověk, který se dívá z druhé strany stolu, pravděpodobně vidí něco úplně jiného nebo podobného. A oba se domýšlíme, co je na těch našich stranách. Tak je potřeba o tom mluvit a popisovat to. Taková věta, kterou asi všichni znáte z domova, nezapomínejte poděkovat a pochválit. A tady hlavně to pochválit bych rád podtrhnul, protože často se od našich účastníků na kurzech dozvídáme, že vlastně mají málo toho poděkování, málo toho pochválení. Především ve věcech, které jsou považované za samozřejmost. Tam, kde to mám napsané v pracovní smlouvě, že moje úkoly jsou tohle a tohle, tak to na konci dne končí tak, že tak to tady je a hotovo. A přitom ta práce byla dobře odvedená, dalo to hodně práce a stojí za to říct, hele, díky za to, že svoji práci děláš tak skvěle, jak máš. No a jako manažer taky potřebuji trpělivě a otevřeně vysvětlovat svoje postoje. Každý nějak k něčemu přistupujeme, každý se nějak díváme na svět a na to, jak funguje ta firma, ve které pracujeme. A je potřeba tyhle věci lidem říkat opakovaně. Zase občas vidíme taky to, já už jsem jim to ale říkal, ale ono to nestačí. Ono potřeba ty postoje vlastně opakovat pořád. Protože ty lidi v některých chvílích třeba vůbec neslyší, protože řešili něco jiného, jsou nad něčím zamýšlený. V některých chvílích se jim ta jejich realita malinko povotočí a vlastně potřebují slyšet znova to, jak to ten manažer má. Takže vysvětlování trpělivě pořád dokola je tady na místě. No a s tím vysvětlováním souvisí jednoduchá věc. Naučte se říkat ne. Máme reklamu na pivo tady u nás v Čechách, která říká, ne z nás dělá to, čím jsme. Ono, když se nad tou větou zamyslíme,
tak tam uvidíte, že to vlastně něco obsahuje, že to opravdu je tak. Protože když já jako šéf mám za úkol vést ten tým, tak bych měl být schopen říct ne na nějaké věci, které mě od toho vedení toho týmu vlastně odsouvají, oddalují. Vzdát se třeba nějaký rutiny, tu můžu přenechat někomu z kolegů, nebo nějakého otravného reportingu, který zase potřebuji zanechat někam jinam, protože jako manažer mám trochu jiný úkoly. Můj úkol není ta exekutiva, můj úkol je vlastně ta budoucnost, to, kam jdeme. My se k tomu dostaneme za chviličku v té části, že manažer ví, kam jde. No a jak to vlastně dělat? Jak ty vztahy posilovat, jak na tom makat? Tak my jsme objevili, že na to úplně nejlíp funguje používání zpětné vazby. Na jaře jsme měli webinář, který se jmenoval Zpětná vazba není klišé. A tam vlastně Petr o tom dlouho povídal. Celý webinář se věnoval zpětné vazbě, kde jsme si vysvětlovali, proč zpětná vazba vlastně funguje na to, aby posilovala ty naše vztahy. A minulý týden na workshopu nám říkal jeden účastník, právě jsme měli kurz na zpětnou vazbu, a on nám říkal, že když jsme se ptali, co je zpětná vazba, tak on říkal, zpětná vazba je něco, o čem všichni mluví, ale nikdo to nedělá, nebo to dělá blbě. A to je vlastně to, co tady v tom je schováno. Pokud s lidmi budeme otevřeně mluvit o věcech, které se kolem nás dějou, a budeme popisovat důsledky těch věcí a co se vlastně děje a bavit se o způsobu, jak ty věci buď udržet, pokud to jsou dobré věci, anebo jak je změnit, tak společně jdeme po nějaké cestě neustálého nastavování si zrcadla a říkání si těch věcí, které nám pomáhají. A to je o té zpětné vazbě, že ji říkáme a že ji slyšíme a říkáme ji včas. Nenecháváme si ji na nějakou schůzku za týden, za měsíc, až přijde ten den, kdy máme domluvenou tu schůzku, která je jednou za 3 měsíce. Naším úkolem manažerským je učit lidi tu zpětnou vazbu říkat upřímně a co možná hned. Jakmile se nějaká situace odehraje a lidi se necítí dobře, tak ať to řeknou. A my opačně, jako šéfové, to přijímáme. A tím vlastně učíme přijímat zase ty naše podřízený. Že když oni nám říkají věci, které jsou pro ně těžké, tak ale pak taky my můžeme říkat věci, které jsou pro ně třeba těžké. Máme na tohleto téma vlastně celodenní kurz a ten je i součástí cyklu manažerský mistrovství. Takže kdybyste na to měli chuť se podívat do větší hloubky, tak určitě na konci si můžeme o tom ještě říct pár třeba odkazů nebo myšlenek. Teď pofrčím dál, protože máme těch témat k dnešnímu probrání hodně. Aby ty vztahy dobře fungovaly, tak taky je úkolem manažerů vytvářet bezpečné prostředí. Tím bezpečným prostředím je tady myšleno to psychologicky bezpečné prostředí, že můžu říkat ty věci otevřeně, bez obav z toho, že to pro mě bude mít nějaké důsledky. Můžu svýmu šéfovi říct, že ten nápad, který včera měl, se mi nelíbil. Že to způsobilo, že jsem byl do půlnoci v práci a to mě jako fakt vadí. Šéf si tuhle informaci vezme a nějakým způsobem ji zpracuje. A ten způsob je pro mě bezpečný. Jo? Dojde k tomu, že si o tom popovídáme, proč to tak bylo, co se s tím dá udělat, jak tomu příště předejít. Současně to bezpečné prostředí umožňuje dělat chyby. Ale pozor, jako není to o lajdáctví. Chyby jako takový jsou nějaký směrovky k dalšímu kroku. Když se něco nepovede, tak je potřeba si říct, proč se to nepovedlo a jak to uděláme jinak. Ale když se ty chyby opakujou dokola, tak to už je lajdáctví a to je samozřejmě jako úplně jiný téma. To je vlastně o tom s tím člověkem opravdu mluvit o těch chybách a jejich opakování. A součástí bezpečného prostředí taky je to, že bude slyšet všechny členy týmu. Ne každý člen týmu má chuť něco říct.
A myslím, že to tam byl dotaz v chatu, který tam zazněl, že někteří mluví hodně a někteří nemluví vůbec. Tak tady to je můj manažerský úkol tohle zařídit. A dost často se stává, že v tom týmu je někdo takový jako hodně ukecanej a hodně silná osobnost, který to všechno převálcuje a ostatní jenom sedějí, odkývají to a schůzka skončí. A vy jste se vlastně dozvěděli jeden názor od 6 lidí na schůzce. Takže tady je zase naším manažerským úkolem ty věci zařídit. A dají se ty věci zařizovat třeba moderací těch meetingů. Nebo skutečně tady byl ten dotaz na vypuštění nějakého sdílení. Tak i takovýhle schůzky dost často dávají smysl. Udělat si v té agendě prostor na to, že budeme mluvit jenom o osobních věcech. My třeba v TeamTestu často používáme položku agendy nějakého našeho setkání, který se jmenuje Kecíčky a kafíčka. A je to prostě půl hodiny, kdy si povídáme o tom, co se stalo doma, o tom, co se stalo cestou, cokoliv. A používáme to proto, že jsme na to přišli, že to potřebujeme. Že vlastně pak nám ty osobní věci, když to neuděláme, kafíčka a kecíčky, tak nám lezou do těch ostatních pracovních věcí, kde se soustředíme. A když to odčerpáme na začátku, tyhle ty věci, tak ti, co se chceme sdílet, co to chceme říct, tak sdílíme, rádi si popovídáme, ti ostatní se do toho nemusí zapojit. Tak. Stáváme se k další části, která říká, vytvořte obraz budoucího úspěchu. To je to, kdy ten manažer vlastně ví, čeho chce dosáhnout. On nutně nepotřebuje vědět tu cestu úplně celou a do detailu. Ale pokud chci něco začít dělat se svým týmem, mám nějaké úkoly, tak potřebuji si představit, jak to bude vypadat v budoucnosti. Ideálně, protože tady to slovo obraz, si to můžu i nakreslit nebo nějakým jiným způsobem vizualizovat. Co je ale důležitý je, abych se tady nedostal do pasti, že budu přemýšlet nad těma překážkama, proč to nejde. Na ty se v této chvíli jako manažer úplně vykašlu a budu se dívat jenom na to, jak to vypadá v budoucnosti. A můžu se pohybovat v různých časových horizontech. Docela dobře, každý z nás na té úrovni středního managementu vidíme půl rok dopředu. Tam jsme schopni mít celkem přesnou představu. Nějakou mlhavější na rok, na 2 roky dopředu už je ne vždycky možný mít, ale pro nějaký můj základní kontext si to umím taky nějak představit. A přemýšlím nad tím, jak to má vypadat. Skvělý je si to nakreslit. Opravdu jo, ten jeden obrázek vydá za 1000 slov. A hlavně, když to mám nakreslený na nějakém papíře, tak si to můžu někam nalepit, tam, kde to pravidelně budu vídat. Ideálně někde za počítač, prostě to tam budu mít. A můžu se k tomu vracet. Můžu na tom obrazu dělat nějaké úpravy ve chvíli, kdy se něco změní, protože svět kolem nás se pořád mění. A může dojít k tomu, že se mi to malinko povotočí. Takže teď ukážu nějaké příklady, jak můžou ty obrazy vypadat. Takhle vypadá příklad obrázku jednoduše naskicovaného pastelkama, na který se krásně kouká. A může ale vypadat obraz i takhle. Ten výtvarný talent vlastně vůbec nehraje roli. Jo, mluví to pro mě a to, co já tam vidím, tak je pro mě, to jsou moje piktogramy, můj svět, moje vidění toho, jak to má vypadat. Co v tom obraze má být? Je dobrý, aby ten obraz měl 4 nějaký základní části. Nějaký čísla. Vždycky je dobrý nějak změřit, jak ten úspěch vlastně dopadl. Určitě se tam potřebuji zaměřit na ty lidi, na ten tým, který mám k dispozici. A potřebuji se zaměřit na vztahy s tím mým okolím. Ať už jsou to zákazníci, ať už jsou to jiný týmy, můj šéf, šéf, cokoliv. A ten 4. bod jsem já. Co z toho všeho budu mít já? Co se tam naučím? Co mi to přinese?
kolik hodin týdně mi to ušetří v práci, abych nemusel tam vysedávat dlouho. Tak je skvělý, když ten obraz obsahuje nějaký popis toho, jak poznám, že jsem ho naplnil. Když tyhle ty první dvě věci mám, že mám to rozsekané na ty 4 části a mám jako nějakým způsobem řečeno, jak jsem to naplnil, tak pak tomu obrazu můžu začít věřit a ten obraz by se mi měl taky líbit. Pokud mu nevěřím a nelíbí se mi, tak se myslím samozřejmě strašně špatně půjde před moje kolegy, před moje podřízený, jim říkat, tohle bude naše budoucnost. Jo, tam to bude těžký, takže je důležitý v tom obraze vidět ten smysl, aby to fungovalo, protože já pak budu autentický vypravěč toho obrazu směrem ke svým kolegům. Mapa. Mapa tady má symbolizovat to, jak se vlastně k naplnění toho obrazu já dostanu. Je to až druhá fáze toho všeho, kdy se zamýšlím nad tou budoucností jako manažer. Až tady si začnu říkat, jak to vlastně půjde. A potřebuji si zmapovat, kde jsem a kudy ta cesta vede. Takže si musím najít odpovědi na otázky, v jakých jsem aktuálně podmínkách, jaký mám k dispozici lidi, co se v tom daném čase dá stihnout. Jestli to, co jsem si vysnil, je vlastně vůbec realistický. A kdo mě může podpořit. Když se nad těma věcma začnu zamýšlet, tak uvidím, že minimálně tato poslední část, to, kdo mě může podpořit, souvisí s těmi vztahy. Já už tady vlastně začínám zase koukat do okolí, jestli třeba když půjdu se svým obrazem za svým šéfem a ukážu mu a řeknu, hele, chci, aby můj tým za půl roku fungoval tímhle způsobem. Tak jestli to šéf podporuje nebo ne, když jo, tak je to super. Když ne, tak jsem buď vymyslel něco, co nedává smysl, anebo jsem neodpracoval dobře ty vztahy s tím šéfem, nebo se tam něco dalšího jako pokazilo. Takže je potřeba se k tomu vracet a vymýšlet to dál. Jedna z těch otázek, kterou si jako manažer pro tu cestu kladu, je, co je potřeba vykonat k tomu, aby se ten obraz naplnil. A tady se začínám přemýšlet nad těma činnostma, nad tím, co vlastně se má stát, kdo ty věci udělá, komu můžu ty určitý činnosti svěřit. A taky koukám na to, jaké nás čekají překážky a jak se na ně můžu připravit. Možná pokud žijete trochu v projektovém řízení, tak tohle jste viděli, je to nějaká mitigace rizik, nebo tak nějak odborně se tomu říká. Tak to je přesně ono. Tady si jako manažer představím ty piráty, který mě tam někde cestou po moři můžou potkat a jak se na ně přichystám. Že třeba vycvičím tu posádku v boji při přepadení lodi, jo? Nebo něco takového. No a co se může taky stát, když dělám ten plán? Může se přihodit, že se ztratím v těch detailech. Někdy, když mám především takovou tu plánovací schopnost jít do hlubokých detailů, tak začnu ty jednotlivé kroky plánovat na opravdu velké podrobnosti a to není potřeba. V tuhle chvíli to ještě není potřeba, protože mým úkolem jako manažera je mít jasno, kam jedeme, kudy tam asi tak pojedeme, ale ty detaily, úplně do detailů, potřebuji vyřešit se svýma lidma. Takže se vynořím z té hlubiny toho plánování, nadechnu se a řeknu dobrý, tady mám jasno v nějakých prvních krocích a ty další uděláme společně. Taky se může stát, že ve chvíli, kdy začnete plánovat tu cestu, tak zjistíte, že ten obraz bude potřeba upravit, že jste si třeba dali moc velký sousto. Nebo naopak, jo, že to možná bylo moc jednoduchý a že to stojí za to trošku jako udělat obsažnější. A to je naprosto v pohodě. Toho se vůbec nebojte. To naopak znamená, že se vám ten obraz dokresluje tím, jak postupně k němu věci zjišťujete.
Někdy se může přihodit, že člověk je z toho obrazu unavený, z té práce na něm. Ona je to docela dřina. A tak stojí za to nechat to odležet na pár dní. Nevím, jaký máte zkušenosti třeba s psaním nějakých větších dokumentů. Já si pamatuju jako žáček na základní škole, když jsme psali slohovku, tak já jsem v ní vždycky měl spoustu pravopisných chyb, takových těch zapomenutých čárky, háčky a takový ty chyby z nepozornosti. Ale současně jsem psal hrozně rychle, jo? Ty myšlenky mi tam jako běhaly, takže jsem odevzdával tu slohovku třeba o 10 minut dřív, než končila hodina. Tenkrát ještě soudružka, učitelka na češtinu mě říkala, no, tak víš, co udělej, tak to jako dodělej a teď si tady na chviličku odpočiň a pak se na to podívej znova, přečti si to podruhý a uvidíš, že tam ty chyby najdeš. A byla to pravda. A tohle je stejný. Když ten obraz necháte pár dní ležet stranou a tu cestu a pak se na to znova podíváte, tak uvidíte další detaily, další možnosti, s kterými se v tom dá pracovat. A tohle to vlastně za nás skvěle zařizuje naše podvědomí, který maká, i když my děláme něco jiného, třeba vaříme večeři, nebo jsme na kole, nebo cokoliv. A vyplatí se nesnažit se ten obraz a tu cestu dotáhnout jedním vrzem, ale dát tomu trochu víc času. Protože upřímně řečeno, tady odpracováváte práci, podle který budete řídit váš tým dalšího půl roku. Takže když do toho investujete několik dní navíc, tak se to vyplatí. Petře, jsou nějaké zajímavé dotazy v chatu? Máme teď takový předěl. Teď tam nemáme žádný nový dotazy. Žádný nový dotazy tam nejsou. Tak pokud vám tam v hlavě naskakujou, tak je klidně dejte do chatu, ať se na ně nezapomene, ať se k ním můžeme dostat, protože my se teď dáme do části, kdy já jako manažer vtahuju svoje lidi do toho, aby se ten obraz mohl naplnit. V první řadě jako šéf potřebuji vědět, jaký lidi v tom mém týmu jsou. Předpokládám, že to všichni víte. Nicméně stojí za to se na ně podívat ještě jednou a udělat si k nim takový jednoduchý souhrn. Co ti lidé umí? Jaké jsou jejich dovednosti? Jaké jsou jejich třeba super schopnosti? Většina z nás nějakou jednu super schopnost má. Tu stojí za to někde si ji poznamenat, abychom ji mohli v pravou chvíli využít. Druhá věc, kterou bych si měl jako manažer ujasnit, je, co moji lidé potřebují, abychom toho cíle dosáhli. Tady může být cokoliv. Někdy to může být nějaký trénink, někdy to může být forma, jakou s nima budu mluvit, někdy to může být prostředí, v jakým budou pracovat. Zase spousta věcí a jak jsem si říkali na začátku, každý jsme nějaký, každý jsme jiný. Takže každý to můžeme mít trošičku jinak. No a pak ta třetí otázka zní, jak právě s těmito lidmi mám dosáhnout cíle. Proč tady je tato otázka? Občas máme na kurzech manažery, kteří přejdou k týmu, který si nesestavili. Přijdou do týmu, který je pro ně už nějak poskládaný od někoho předchozího a teď potřebují vlastně v tom týmu začít fungovat. Tak tady je opravdu klíč k tomu ty lidi pochopit, poznat, jak fungují, co umějí, co neumějí a začít si postupně budovat vztahy s těma lidma. My na to máme takový tahák na vztahy s lidma. A ten tahák se jmenuje Mapa pracovních vztahů. A je to vlastně takový zjednodušený pohled na to, jak fungují lidi v našich organizacích. Do detailů je tahleta mapa popsána v knížce Husa v čele, kterou Tým Test vydal, Petře, teď mi pomož, před 7 lety? 8? Ještě víc. Ještě víc. Takže je to už zralá kniha a kdykoliv se k ní vracíme a díváme se na tu mapu, tak pořád to platí. A ta mapa pracovních vztahů popisuje, jak vlastně si můžu na svoje lidi podívat v různých kontextech.
A já, Martine, možná trochu odpovím i tady na vaši otázku, jak dlouho trvá vytváření těch vztahů v té rychloobrátkový době dneska, jo, kdy ty týmy se ad hoc sestaví a ad hoc zase rozeberou. Tak první, na co se u těch svých lidí potřebuju dívat, je přemýšlet o těch lidí z pohledu časového horizontu, v jakém oni uvažují a jednají. Jsou lidi, kteří jsou úplně na levé straně spektra a ti přemýšlejí jenom o tom, co budou dělat dneska, možná zítra a víc dál nekoukají. Jsou takový jako rutinéři, kteří jako si tu práci odpracují a nepotřebují přemýšlet nad věcma, které teprve přijdou. Na druhé straně spektra jsou lidi, kteří koukají na roky dopředu. Jo, opravdu když teď něco dělají, tak uvažují o dopadu za mnoho a mnoho měsíců, mnohdy let. Tak to je jeden pohled na to, jak ty lidi fungují. A druhý pohled na to může být, jak široké souvislosti ty lidi vidí kolem sebe. Ten kontext, ve kterým fungují. Zase někteří lidé fungují čistě jenom tady. Teď tady něco dělám a to prostě dělám a nic jiného po mně nechtějte, to je prostě moje práce a tady to okolí mě nezajímá. Ale pak jsou lidi, kteří přemýšlí do mnohem větší šířky, do obrovských rozměrů. A ti jsou až na té straně, kdy přemýšlí o dopadu své práce na globální vývoj té země nebo trhu nebo celé firmy. A na těchto dvou osách se mi ty lidi pohybujou a my pak v té mapě, kterou jste tam viděli barevně, vlastně umíme popsat, jak který člověk v kterém z těch míst potřebuje, aby se k němu přistupovalo. Protože když dáme dohromady ten časový horizont s tím kontextem, tak z toho jsme schopni vidět, do jak hlubokého detailu zadávání se s tímhle člověkem potřebuji pustit. A taky z toho vidím, jakou frekvenci té mojí pozornosti jako šéfa ten člověk potřebuje. Jak často s ním musím interagovat. No a to celé vlastně potom dovozuje i nějakou úroveň samostatnosti, jakou potom člověku můžu vyžadovat. Já můžu vyžadovat víceméně jakoukoliv, ale kterou z těch úrovní samostatnosti ten člověk je schopen unést sám bez toho, že bych se mu dostatečně věnoval. To si potřebuji rozmyslet. A když se kouknete na ten časový horizont a kontext, kde jsme říkali, že jsou lidi, kteří mají jako jednodenní poločas rozpadu a pak jsou lidi, kteří mají roční, tak právě ty lidi jednodenní víceméně potřebují neustálé setkávání se svým šéfem a ujišťování o tom, že svět kolem nich je v pořádku. A není problém tyhle lidi postupně provést více činnostma a naučit je každý den nějakou novou dovednost a postupně je třeba i přeškolit na něco jiného. Jo? To u nich bez problémů jde. Ale je problém po nich chtít, aby se zamysleli nad tím, jak má fungovat jejich svěřená agenda za půl roku. To tyhle lidi prostě budou prožívat velice těžce, budou frustrovaní z toho, proč mají tohle pro Boha vymýšlet. Na tohle oni jako nemají vůbec jako myšlenky. Jo? A opačně, když člověka, který je schopen uvažovat o věcech, které se stanou za 2 roky, začnete nutit do nějaký jednotvárný, každodenně se opakující stejné činnosti, tak ho tím taky umlátíte. Takže jako šéfové tohle musíme na té mapě neustále dobře hledat, mít tam ty lidi rozestavěný a přizpůsobovat svůj styl komunikace těm lidem. My o té mapě pracovních vztahů hodně mluvíme v cyklu, který se jmenuje Manažerské mistrovství. To je takový půlroční cyklus několika seminářů nebo workshopů, kde postupně se procházíme od tvorby obrazu budoucího úspěchu až k tomu, že se to povedlo a plánujeme obraz na dalšího půl roku. Tam se s tou mapou pracuje hodně právě ve chvíli, kdy připravuju předání těch myšlenek na svoje lidi. Když chci přenést na svoje lidi ten obraz, tak se potřebuji přizpůsobit tomu, jaký tam mám lidi. Potřebuji vědět,
jakou řečí, jakého území k těm lidem mám mluvit. Obvykle to je tak, že nemáme v tom týmu jenom stejný typ lidí. Jo? Máme jich tam jako větší škálu. Tak je potom potřeba začít mluvit od toho správného konce, abych ty lidi s tím krátkým myšlením nezničil tím, že budu mluvit v těch dlouhatánských vizích a opačně. Jo? Taky potřebuju pečlivě sledovat a poslouchat ty reakce těch lidí, protože já v těch reakcích při tom přenášení toho obrazu, já tam můžu odhalit rizika, můžu tam odhalit skvělý nápady na to, jak věci zjednodušit, jak věci zrychlit. Když bych to jenom odvyprávěl a vysvětlil, tady jsem namaloval cestu a vy po ní všichni vyražte, tak mi ty lidi pak nepomůžou tu cestu najít. Nebo lépe řečeno, nepomůžou mi po ní dobře jít. No a je potřeba tou cestou projít společně, tím mým, řeknu hezký český slovo, draftem té cesty. Jo? Tím prvním návrhem té cesty s nima projdu, ale budu plně využívat zkušenosti a odbornosti těch lidí. Protože já jako šéf nejspíš neumím všechny ty dovednosti tak dokonale jako ti moji lidé. Já jsem si je tam vybral právě proto, že oni mi ten tým doplňují o ty svoje super schopnosti, o kterých jsme mluvili před chvílí. V nějakou chvíli se jako manažer musím oprostit od toho, že to nebudu dělat všechno já, ale že přenesu odpovědnost na ty moje lidi. Když jsme se bavili o těch činnostech, které vedou k tomu obrazu, tak tady je potřeba si identifikovat takové činnosti, které můžu a musím udělat jedině já. Nikdo jiný je udělat nedokáže. Když tyhle ty najdu, tak všechny ty ostatní můžu přenechat těm lidem. A já, abych jim je mohl dát a učinit je zodpovědnými za jejich dodání, tak potřebuji taky těm lidem dát kus síly, aby to udělat mohli. Potřebuji jim předat nějakou pravomoc. Aby v tom svěřeném úseku té práce měli svobodu toho rozhodování, protože zodpovědnost a pravomoc jsou neoddělitelné. No, zase v některých větších firmách se stává, že po lidech chceme hodně zodpovědnosti, ale vlastně jim nenecháváme rozhodovací pravomoci. A pokud se má něco rozhodnout, tak musí rozhodnout nějaká skupina těch chytřejších nebo výš postavených manažerů, nebo jak to nazvat. A ti ve svých kalendářích horko těžko budou hledat meeting za 10 dní a to rozhodnutí, který by ten člověk dokázal udělat jako během 30 minut a bylo by skvělý a jemu by posílilo pocit zodpovědnosti, tak pak někdo udělá za 10 dní bez znalosti všech detailů. A vlastně špatně se těm lidem ta odpovědnost pak přejímá. Takže pokud jako šéf mám tu moc nechat na svém hřišti ty lidi hrát, tak to udělejme. Protože tím posilujeme tu odvahu k tomu tu zodpovědnost převzít. Ty výsledky si od těch lidí samozřejmě berte a buďte za ně vděční. Výsledky by neměly být špatně, to je samozřejmě důležitý, ale když to bude jinak, než bych to udělal já, přesto to bude funkční, tak to špatně není. Oni to udělali tak nejlíp, jak oni uměli a jestli to splňuje to, co to udělat mělo, tak nemusí použít moje řešení. Naopak, když použili svoje a já jsem s ním vlastně ve výsledku spokojený, tak těm lidem dodávám další kousíček toho, aby měli chuť příště to udělat zase. Když šéfuju, tak nemakám. Je to shodou okolností i název jednoho z článků u nás na webu, který popisuje to, že já jako manažer občas vypadám jako, že nepracuju. Protože mým úkolem jako manažera je přemýšlet o tom, co bude v budoucnu. A abych o tom přemýšlet mohl, tak si občas musím prostě sednout a zasnít se, abych mohl nakreslit ten obraz, abych se na to mohl podívat, tak potřebuju klid a čas. A ten zvenku v té realitě těch jiných lidí vypadá jako, že se houpu v křesle, mám nohy na stole a nic nedělám. Ale já přitom možná docela
tvrdě pracuju, protože promýšlím věci, které se stanou za rok. Je skvělý si na tohleto najít čas, takzvanou schůzku sami se sebou, nebo někdy používám, nebo naučil nás jeden náš účastník zase na kurzech používat sousloví čas na vynoření, které je úplně skvělé, kdy z té operativy manažerský člověk jako vyleze nahoru a sedne si na kámen nad hladinu a tam zapřemýšlí. Tak je taková dobrá praktická rada najít si ve svém kalendáři čas, kdy si tohle prostě vyblokujete. Dáte si tam 2hodinový meeting sami se sebou a v tu dobu prostě na žádnou jinou schůzi nepůjdete. A to je ta chvíle, kdy připravujete agendu na příští týden a kdy přemýšlíte o věcech na měsíce dopředu. Tvořte obraz. Tvořte a neustále ho aktualizujte. No a nechte svoje lidi pracovat. Oni to tak chtějí. Oni to sice dělají jinak, ale to je naprosto v pořádku. Nezabředávejte s nima do detailů. To ne je tady v závorce. Někdy je ten detail důležitý. Ale snažte se ve své práci identifikovat to, kdy ten detail důležitý je a kdy vás to jenom baví. Protože manažeři často vzešli z toho týmu ze spoda, stali jsme se šéfy, předtím jsme byli specialisti a vlastně ta profesionalita, ta technická práce třeba nás vlastně hrozně baví. A my si tam vlastně odpočineme od té manažerský dřiny. Jenže když tohle začneme dělat svým lidem, tak oni budou jako trošku z toho otrávení, protože to je jejich práce, aby se v tom vyznali, aby tomu rozuměli. A my máme vlastně trošku jiný úkoly. Je skvělý se svých lidí zeptat, co vlastně nemusíte dělat. Já sám si moc dobře pamatuju, že mě několikrát můj šéf vytočil, říkám, proč to dělá? Tohle je moje práce, já jsem tady to začal dělat a on to tady dodělal a teď mě jako vlastně cítil jsem se hrozně zbytečnej. Tak na tohle se klidně svých lidí zeptejte, jestli neexistují nějaké činnosti, který vy děláte a oni cítí, že je to jejich a vlastně by je mohli dělat za vás. A budou je dělat rádi. A vy získáte ten čas na meeting sami se sebou. Takže zeptejte se, oni vám to rádi poví. No a tady vidíte, jak se o sebe tyhle dva krásní mladí lidé zajímají. Tak stejně tak je potřeba se zajímat o svoje lidi. Tenhle slide se opakuje. Byl na začátku toho vytváření vztahu, protože když se o lidi zajímáte, když opravdu jim dáváte čas a prostor z toho svého manažerovského světa, posloucháte, co říkají a opravdu to slyšíte, že to říkají, tak se ty vztahy výrazně upevňují. Proto já tady tenhle slide mám ještě jednou. On vlastně uzavírá to kolečko dohromady. Děkujte jim za to, že vám to řekli. Ať to bylo cokoliv. Ale je důležité, aby věděli, že si toho vážíte. Protože bez toho vám ty lidi ty věci nebudou říkat dlouhodobě. Zase častý dotaz na kurzech je, já jsem si řekla o zpětnou vazbu a oni mi ji nedali. A otázka naše k tomu obvykle je, no a jak často dáváte zpětnou vazbu vy jim? No, my máme ty schůzky jednou za měsíc, hodinu vidíme. Tak asi slyšíte, když to takhle je řečeno natvrdo na hlas, že to asi není úplně to, co by mělo nastat. Jo, ty lidi vlastně vás vidějí jednou za měsíc hodinu a občas u nějakého průšvihu víc, ale ten vztah tam není. Ten není vybudován. Takže vybudovat ten vztah prostě stojí nějaký čas. Abych odpověděl Martinovi na tu otázku, jak dlouhý čas to vlastně je, tak já to nevím úplně přesně. Ale vím, že když já jsem třeba přišel do nějakých nových týmů, tak mi s některými lidmi se dařilo navázat vztah v řádu několika týdnů a byli lidi, u kterých to trvalo třeba 3/4 roku, rok, než jsem byl schopen si říct toho člověka, já už znám a víme, co od sebe můžeme čekat a máme navázaný vztah. Takže v těch ad hoc týmech
které vzniknou jenom pro nějaký projekt, tam je důležitý na tuhletu věc jako myslet vědomě. Nedělat to jako jen tak mimochodem, ale skutečně udělat nějaký warm-up, takový jako začátek té spolupráce, kdy se ty lidi jako opravdu poznají. No, a tím se ty věci dají docela akcelerovat. Jo. Klidně i si říct, tady z toho projektu, který je na 3 měsíce, věnujeme 3 dny tomu, abychom si dobře naladili naši spolupráci. A to není, že spolu pojedete na víkend na chalupu, ale to je o tom, že opravdu se budete hodně bavit o tom, jak tu práci děláte a postupně to trošičku utlumíte ve prospěch těch výkonů. Tak, Martine, pak o tom můžeme třeba probrat, klidně se ozvěte mailem, to můžeme o tom vést dlouhou, zajímavou diskuzi. Veďte svoje lidi, kontrolujte a hodnoťte tu jejich práci. To jste prostě šéfové, to jinak nejde. Ale se zájmem o lidi, se zájmem o výsledky, se zájmem o ten postup, jakým k tomu výsledku došli. To je vždycky velice zajímavé místo, když vidíte ten výsledek, je doptat se, jak se jim to vlastně povedlo. Co vedlo k tomu, že ten výsledek je takový. A tam zase se dozvíte spoustu zajímavých věcí, dozvíte se mnohdy i nějaký zlepšováky, dozvíte se taky věci, které je vlastně cestou hrozně trápily ty lidi. A možná je ve vaší moci jako manažerů tyhle ty věci, které jim překážely změnit. Pokud jo, a uděláte to, tak zase jste udělali obrovský kus práce v tom vztahu. Protože ten člověk uvidí, že jste ho slyšeli. A to je oč tu běží. A mějte zájem o prostředí. A tím myšleno je to pracovní prostředí, ale je tím myšleno i to prostředí ještě víc venku. Ty vztahy vlastně té firmy ven. A klidně si tam dosaďte i to slovo ekologie. To je taky prostředí. Oslavujte. To je důležitá činnost, kterou je potřeba dělat. Úspěchů v práci není nikdy dost. A každý úspěch si zaslouží být oslaven. A nemusí to být celonoční mejdan, ale může to být i jenom to, že za tím člověkem přijdete a řeknete mu, pojď na oběd. Udělal si skvělou práci. A to je taky forma oslavy. Jo, takže vymyslet jakoukoliv cestu, jak oslavíte něco, co se povedlo, stojí za to. My třeba teď s Petrem cestou domů oslavíme dnešní webinář. Že jo? Tak. Jsme na konci. Tohle, co jste dneska viděli, tak je vlastně takový opravdu průřez tím, čemu my říkáme manažerské mistrovství. Je to kurz, který trvá 5 nebo 6 měsíců, záleží na tom, jestli se nám tam připletou Vánoce nebo ne. A proběhne několik setkání, ve kterých postupně všechny věci rozvádíme do větší hloubky, do většího detailu. Koukáme se na obrazy, koukáme se na to, jaký lidi v tom týmu mám. Rozestavíte si je na té mapě společně s námi a společně s ostatními účastníky si hodně nasdílíte o tom, co vám funguje a co vám nefunguje a co jste se naučili během své kariéry a co třeba byste se naučit potřebovali. Tak to jsou kurzy manažerského mistrovství. Děláme je jak otevřený pro jednotlivce, tak samozřejmě pokud ve vaší firmě dáte dokupy nějakou skupinu středních a vyšších manažerů a jiných manažerů, kteří by tím měli projít, tak rádi se na to s vámi podíváme. Umíme toho mnohem víc, než jenom manažerské mistrovství. Moje milované téma, zpětná vazba, agilní řízení, potom jsou tam témata jako sebepoznání, když rozumím sám sobě, tak najednou mi spousta věcí jde dělat jinak. Transformace týmu jako takové, když se do něčeho pouštíte, mění se vám složení týmu, mění se vám šéfové, mění se vám cokoliv, tak okolo toho se dá vymyslet spousta zajímavé práce. Témata, které se týkají diverzity, minulý měsíc v dubnu jsme měli webinář o diverzitě a je to hodně téma, který nás jako tým dnes baví. Petr a jeho spolupráce generací X, Y, Z, ty nejnovější se teď asi budou jmenovat C,
tak jak vlastně s těmahle generacema pracovat, spolupracovat. Téma mužského a ženského principu, to zase hodně Petr a Radka Maňáková. Nehledejte v tom nějakou genderovou rovnováhu, to tady není. Je tady o tom, že každý v sobě máme nějaký způsob uvažování, který převládá, ale ve skutečnosti umíme fungovat v obou těch principech a chlapi to dělají prostě nějak a ženy to dělají zase trošku jinak. A hodně hezký a zajímavý téma, takový jako otvírací na oči. No a pak leadership jako takový, rozvoj toho, co jako šéfové děláme a dělat máme a můžeme. Takže to jsou naše aktivity Team Testí.